Ahoj, vítám vás znovu na kanále Mic Pro. Minulý týden přišlo velké překvapení, a to ve formě nové tiskárny od Josefa Průši, a to konkrétně modelu MK4. Jelikož nám 3D tisk pomáhá v naší audio-video produkci, přednedávnem jsme museli udělat krok stranou a pořídit si konkurenci naší staré MK3S Plus, abychom mohli tisknout rychleji a se stejnou kvalitou. Ovšem Josef Průša přišel se svojí 4. verzí tiskárny, která dohání všechny ztráty, a my jsme měli tu možnost dostat jeden z prvních kousků, tak se na to pojďme podívat. Ano, je to tak, máme ji tady. Tentokrát jsme si objednali složený kousek, protože první modely, první kusy se odesílaly pouze složené a ne ve formě kitu, který si sami složíte, tak si to pojďme rozbalit. Musím říct, že mě dost potěšilo, že Josef Průša udělal ten krok a dokázal udělat tiskárnu, která dožene rychlostí a zároveň kvalitou všechny ostatní tiskárny. Každý, kdo se 3D tisku trošku věnuje, tak si určitě uvědomí, že Průšovy tiskárny nikdy nebyly jenom o rychlosti, ale o tom, že byly kvalitní, měly perfektní servis, super podporu a nikdy to nebylo hon za rychlostí. Nicméně, myslím si, že trh mu ukázal, že je potřeba, aby byl i trošku rychlejší, a tak udělali tuto novou verzi. A teď se podíváme, co dostaneme. Takže, klasický power adapter, tady máme nějaké jasný, tady klasický cheat sheet. Zde vidíme velikosti různých šroubků a podobně, když jsme potřebovali něco vyměnit. Dále zde máme krásnou brožuru s základními informacemi o tiskárně. V angličtině tedy. Tady máme pěkné samolepky. Jak už někdo možná zná, tak ty vždycky chodily s tiskárnami. Tady proslavené Haribo medvídky na rozkládání. Dále zde máme kalibrační list. Tady vlastně vidíme, že tiskárna prošla testováním, než odešla k nám. Tady ten testing protokol je konkrétně z 33. Takže opravdu z minulého týdne. A jdeme dál. Začneme to postupně vyndat. Jak vidíte, Průšovi záleží na tom, aby tiskárny chodily v pořádku, takže jsou i dobře zabalené. Takže postupně vyndáme, co tu máme. Zde máme jednu vzorovou špulku. Jedná se o PLA Průša Galaxy Black. Tak z toho hnedka zkusím něco vytisknout. Tak, tady bychom měli mít. My jsme si k tiskárně objednali náš oblíbený saténový plát. Víceméně na staré trojce nepoužíváme jiný, protože na to jde tisknout opravdu se vším. Bez jakýchkoliv velkých problémů. To tak, tady máme saténový plát. Mimochodem, tady na tom saténovém plátu, když si to otevřeme, tak vidíme, opatrně něco nepoškodíme, tak na tom saténovém plátu uvidíme nápis MK4 tady, ale to neznamená, že by to nefungovalo s MK3, nebo naopak, že by MK3 pláty nefungovaly s MK4. Ty pláty jsou stejné, akorát prostě je tam natištěný nový model. Tak. Jdeme dál. Budeme mít nějaké MK4 accessories, to si rozbalím později. Teď vás dlouho nenapínám. A nyní můžeme vyndat tiskárnu. Tiskárna. Má sama o sobě, tiskárna sama o sobě vypadá dost podobně, velikostně stejná. Takže hodně na co jsme zvyklí. Tak. Co si vyndáme opatrně? Super.
Tak, tady vidíme na tiskárně testovací kousek. A vidíme, že na tiskárně máme klasický pay povrch. Teď zkusím tiskárnu vyndat ze zbytku přepravního materiálu a máme ji venku. Vlastně, když se na tu tiskárnu podíváme zblízka, vidíme, že těch změn je opravdu mnoho, ale zároveň na první pohled nejsou úplně všechny vidět. Než se vrhneme na samotnou tiskárnu, na její připojení, tak se ještě podíváme, co nám přišlo tady v tom balení. Tady si rozbalíme ten napájecí kabel, ten budeme za chvilku potřebovat. Podíváme se, co nám Prusa posílá s tiskárnou. Pro mě je to trošku nové, protože tu první tiskárnu jsme vlastně skládali celou, takže nemůžu úplně říct, jaký je rozdíl v tom balení, co s tím přišlo navíc nebo ne, protože předtím přišla opravdu jedna velká krabice plná dílů. Tak. A je tady klasický spool holder. Tady, jak jsme zvyklí, spool holder. Ten si tady můžeme hezky připevnit na tiskárnu. Tak. Dále zde máme klasický pytlíček s mazáním na ty hlazené tyče. Tak. Teďko pro mě novinka Filament Guide. To je pro lepší vedení filamentu. Rozbalíme. Tady to píše Prusa.io/filament.guide. Tam bychom asi zjistili instructions pro přidělání na tiskárnu. Pěkný, to je vytištěný zase. Samozřejmě jak jinak od Prusy než vytištěné díly. Tady máme zbytek šroubků na ten Filament Guide. Ten se vlastně přidělá takhle tady na ten spool holder a pak nám tím prochází krásně ten filament do tiskárny, aby měl přímější cestu lepší, takže to si dneska nebudeme ukazovat, dáme si to zatím takhle bokem. No ale tady máme flešku, mně se líbí, jak Prusa nenechá nic náhodě. Vlastně novinkou této tiskárny je, že už nemá slot na SD karty, ale USBčko, takže vlastně ty G-kódy si můžeme na tu tiskárnu přenést na jakékoliv flešce a jedno nám přikládá. Tak, to si dáme bokem. A dále zde máme základní nářadí, to asi všichni známe z předchozích verzí. Nově líbí se mi, že Prusa hledí na detaily, takže vidíme nově ty kleštičky jsou s oranžovým zbarvením, ne žluté, tak jak u těch předchozích tiskáren. A pak je tady balíček nářadí. Já si myslím, že se nebudeme dále napínat a zkusíme si tiskárnu spustit. Ještě než si tiskárnu pustíme, tak jenom bych chtěl tady ukázat pár věcí. Vlastně tady máme nově takto otevírací ten chladič na díly. Chladič, který nám chladí vlastně při tisku ty jednotlivé součásti, co se tisknou, tak ten se takto dá otevřít. A vlastně vidíme, jestli si pamatujete z MK3, jak je tohle fakt jako uzoučky. Ono to nebude vidět ze předu, ale když tu tiskárnu otočíme, tak se podívejte, jak je to uzoučky. Jo, vlastně ten motor, tady ta část předtím trčela hodně dopředu, hodně se to těžiště změnilo vlastně k těm hlazeným tyčím, aby se mohl zrychlit tisk a zlepšit zároveň. Tak. Dále zde vidíme, zkusíme si s tím vyjet nahoru, potom si s tím jedeme. Tady máme dva takhle šroubky, které když povolíme, tak si jednoduše můžeme vyndat trysku. My to teď máme hodně nízko, takže to nebudeme dělat, takže to zase zpátky dotáhneme a zkusíme si tiskárnu spustit. Vlastně kromě kompletně přepracovaného
extruderu, kde máme velké kolo, které nám tlačí filament dovnitř, tak zde máme tlustší ty chlazené tyče, jsou 10 mm oproti 8 mm předchozím. A zároveň zde máme trošku vystužené některé díly, aby ta tiskárna mohla zvládat ten rychlejší tisk. Co se týká kabelu, vidíme, že tady vede taková tenká bužírka do toho extruderu. Tam je taky došlo ke změně. Vlastně tady v této krabičce se nachází tištěný spoj, na který jsou připojené veškeré důležité části extruderu, větráky, senzory a tak dále. A vlastně odsud vede jenom jeden kabel do celého toho mozku té tiskárny, do nové desky, která je 32-bitová. A je obou straně vlastně komunikuje tam i zpátky vlastně s tím, tady s tou základní deskou, takže potom, když potřebujeme vyměnit jakýkoliv větrák nebo jakýkoliv zařízení tady na tom extruderu, tak to nemusíme všechno měnit až dozadu do té základní desky, ale mění se to jenom tady v rámci toho extruderu, což je zase velké vylepšení oproti předchozímu stavu. Tak a už se nebudeme zdržovat a zkusíme si tiskárnu spustit a projít si úplně to nejzákladnější nastavení. Nebudeme dneska procházet všechno, ale ukážeme si, co nás čeká, když si tiskárnu koupíme a zapojíme. Tak. Tiskárnu jsme zapojili a můžeme si ji zapnout. Vidíme, čím nás povede zpět. Vlastně vidíme, je tady změna v tom větráku, co chladí ty tištěné věci. Už se nám to spouští. Tady to mě zajímalo, tady vidíte originál Prusa MK4. Není to vytištěné, je to tam nalepené, je to samolepka. Ale hezký detail. Tak. Dobrý den, toto je vaše nová tiskárna. Setup. Ještě než pustíme ten setup, tak z toho sundáme z toho plátu tady ten testovací výtisk. Přece jenom ty pláty jsou podle mě trošku jiné, než bývaly tvarově. Možná jsou úplně stejný. Jsou úplně stejný. Takže jsou stejný ty pláty. Se nic nezměnilo. Tak, tady máme takovou klíčenku. Vidíme, klíčenka Prusa. Tak, plát už se nám trošku zahřál, tak si zkusíme projet to nastavení. Cell test byl... Tak, teď se nám spustí cell test. A tiskárna si sama vyzkouší, že všechno běží jak má. Jinak k tiskárně, co všechno se tam změnilo, dalo by se říct, že skoro všechno. Máme tady nový rám, který je z druhé strany, teďko to nebudu otáčet, ale z druhé strany je perforovaný. Vlastně tady ze spoda, to, co nám drží tu vyhřívanou podložku, tak je taky je odlehčené. Dále zde máme tento díl na ten řemen té osy Y je vystužený. Máme tady vystužené tyto díly. Co se týká toho nejdůležitějšího, máme tady nový extruder s převodovkou 10:1. Dále zde máme, tak. Nyní po nás tiskárna chce, aby jsme udělali load cell test. Vlastně tiskárna v sobě nově má senzor, který měří tlak na tu trysku, takže nemusíme vůbec řešit nastavení první vrstvy. Což je obrovská novinka pro tiskárny od Prusy, kdy vlastně dotykem s tou tiskovou plochou si ta tiskárna hezky skalibruje první vrstvu. Takže můžeme měnit tiskové pláty, můžeme měnit trysky a vždycky budeme mít perfektní první vrstvu. Takže budeme potřebovat vaši pomoc. Musíme vyzkoušet senzor trysky, nebojte, bude studená continue. Tabl nozzle, takže stiskneme trysku. Tak.
Počkáme 5, 4, 3, 2, 1 a teďko máme ji zmačknout. Super. Super. Prošlo nám to. Jdeme dále. Kalibrace osy Z. Jdeme dolů. Opravdu ta tiskárna je o dost tižší než byla, což je super změna. Ona byla už předtím dost tichá, teď je ještě tižší, takže kdo má starou MK3, tak si dovede představit, jak tiché to je. Dále, než nám doběhne ten test, tak zde máme nově zabudovanou Wi-Fi, takže tiskárnu už můžeme ovládat a připojit se k ní na dálku. Což je super. Zároveň ta tiskárna funguje i bez toho Wi-Fi modulu, takže si můžeme Wi-Fi modul úplně odpojit a klasicky nosit si G-kody na flashce a mít ji absolutně offline. Dále zde máme připojení na LAN kabel, můžeme tiskárnu používat i v síti pomocí LAN kabelu, takže pro ty, co mají třeba velké farmy a tak a nechtějí mít to všechno bezdrátové, můžou mít tiskárny připojené po klasickém LAN kabelu. Tak. Teď si tiskárna zkouší osu Z. Co se ještě změnilo? Nově krabička na základní desku je železná, není plastová. Zdroj zůstal stejný na druhé straně. A nejvíc změn se odehrálo také v elektronice. Máme novou 32-bitovou základní desku, to už jsem říkal. Teďko nám tiskárna zkouší teploty. Podložku nám vyhřívá na 110 stupňů a trysku na 220. Další novinkou je barevný displej, který známe z XL, s tím, že nově si můžeme nastavit, co tady dole vidíme v tom stavovém řádku. Aktuálně je tam teplota je trysky, teplota té podložky a venkovní teplota prostředí. Nově si právě v tom nastavení můžeme nastavit, co se nám tam bude zobrazovat podle toho, co nás zajímá nejvíc. Tak, teď na to po nás chce aspoň 5 cm filamentů. Dáme yes, že máme tam nějaký zastrčený. Tak, nyní máme filament vyndat, takže dáme unload. Dáme si PLA. Čekáme. Unloading filament, ohřívá se nám to na 215 stupňů. Než se nám ten filament vysune, tak ještě nějaké informace k těm novým. Tak. Vytlačil nám to filament nahoru a dolů. Super. Please make sure there is no filament in the filament sensor. Vydáme si filament a máme ho venku. Tak. Dáme continue. Insert the filament to the... Tak, máme vložit... No, si zastříhneme filament, ať ho tam máme. Se tam nikde nezasekne. Tak, vložíme. Další věcí, kterou je to, že super. Máme ho tam vložený, dáme si continue. Filament vyndáme a máme hotovo. Další velkou novinkou je, že nemáme žádnou potofové trubičku teflonovou. Opravdu vlastně ta tryska je jeden velký železný díl až nahoru k tomu extruderu, takže se nám tam nikde nemůže zasekávat ten filament a podobně, což je taky super novinka. Self-test je hotový. Všechno proběhlo perfektně a máme hotovo. Tiskárna je připravená, můžeme začít tisknout. Tak ještě než ukončíme dnešní stream, tak bych chtěl říct ještě pár věcí k té tiskárně. Mezitím si pustíme tady tisk klasické lodičky na vyzkoušení. Tak. Tady vlastně vidíte
když zastrčíte tu USBčko, tu flešku do té tiskárny, tak nám to hnedka nabídne poslední věc, co jsme na flešku nahráli. Jsme si zapomněli naloadovat filament. Já jsem si lodičku nasliceoval na 5G, tak si to vytiskneme z 5G. Tady máme 5G Lipstick Red, tak si uděláme červenou lodičku ještě nemáme. Strčíme filament. Tak, vlastně nyní ta tiskárna funguje tak, že tam nastrčíte filament, ono si to ten filament chytne, zajede si ho do určité vzdálenosti, protože už ta tiskárna přesně ví, kde ten filament v té jehle je a ve chvíli, kdy dojede kam potřebuje, tak nás požádá, aby jsme zvolili materiál, aby ji mohl naloadovat až do té trysky. Tak, než se nám tiskárna ohře, tak ještě pár věcí. Vlastně Prusa vydal aktuálně i s novou MK4 updaty, jako je vždycky zvykem, takže máme možnost updateovat z MK3 přímo na MK4, ten největší balíček. Ovšem tady se jedná o opravdu téměř kompletní přestavbu tiskárny. A pak tady máme ještě možnosti MK3,5, kde vlastně dojde ke změně té základní desky a displeje. Pak máme MK3,9, 3,9, což znamená, že vyměníme všechno kromě motoru. Jo, takže vlastně ten rozdíl mezi tou 3,9 a tou 4 je pak už jenom v tom, že máme jiné motory, kde tyto motory jsou tižší a jsou o dost přesnější. Vlastně jedná se o 0,9 stupně toho jednoho kroku oproti původním 1,8. Tak, už se nám tryska ohřála a tiskárna začala tlačit filament ven. Tady si můžeme dát, aby nám vytlačila ještě trošku, aby se nám změnila ta barva. Tak, yes. Super, máme. Filament máme. Filament se nám chytil a můžeme dát tisknout. Vlastně tiskárna nám z výroby aktuálně jede ještě se starým firmwarem. V rámci 1 měsíce by měl Prusa vydat nový firmware, který už bude obsahovat veškeré věci k tomu, aby tiskárna mohla tisknout rychlejc a tiskla jako aktuálně tisknoucí tiskárny na trhu. Máme si print a můžeme se na to vrhnout. Tak, nyní vidíme, že si tiskárna zkouší vlastně tu první vrstvu. Zkouší si to nově jenom v té oblasti, kde bude tisknout, aby nemusela zkoušet celou tu plochu, takže ví, kde se bude tisknout, tam si nastaví tu výšku té první vrstvy a začne tisknout. Nicméně toto už bude proces na 40 minut, tím se nebudeme zdržovat. Já vám děkuji za pozornost a určitě vám nahrajeme timelapse z tohoto tisku. Mějte se hezky.